Já jsem Honza Rybář a chci mluvit o svobodě. Což teď, jak jste si možná všimli, tak někteří jste trochu zamrzli, protože když se řekne svoboda, tak to často znamená nuda, nějaké kliše, říkáte si, tak on tady bude vykládat něco o tom, že není svoboda bez odpovědnosti. Ano, přesně to budu vykládat, ale budu se snažit to vykládat tak, aby to dávalo trochu větší smysl. Já jsem zalovil ve svém fotoarchivu a vylovil jsem 25 fotek za 25 let a od roku 89, kterým tady začneme, s váma chci projít takovou exkurzi, takové pátrání po svobodě, na které potkáme spousta zajímavých postav, spousta lotrů a třeba nám z toho vyplyne nějaké poučení. Teda 100% nám z toho nějaké poučení vyplyne. Mě se občas lidé ptají, co pro mě vůbec bylo v mém životě největší dobrodružství. Já občas říkám, že to byly právě 90. léta, kdy se hroutily říše. A já dobře vím, že mnozí z vás se díváte na takový ten americký seriál Game of the Thrones. Tak jenom pro informaci, tak ty zápletky tohohle seriálu jsou jen slabý odvar toho, co se opravdu v těchto končinách dělo v 90. letech. Bylo to bezvadné. Vždycky, třeba v roce 90 se dalo jet na Sibiř a říct jim, já jsem student geologie z Čech a dozvěděl jsem se, že se tady někde dají mamutí kly. No a vesničani řekli, máš pravdu, tak jo. A udělali takovouhle výpravu a šli jsme si najít mamutí kel. Byla to doba opravdu fantastická, neuvěřitelná a pokud já nepodporuji v lidech závist, ale skutečně byla to doba, kde se dala zažít neobyčejná dobrodružství. Já jsem měl taky to štěstí, když tyhle ty obrázky, dva, co vám teď ukážu, je možná trochu cynické používat slovo štěstí, ale měl jsem tu kliku, že jsem viděl pád Sovětského svazu. A to velmi osobně. Tohle je fotka z takzvaného prvního moskevského puče, kdy se začal hroutit Gorbačovův režim, generálové vzali moc a oznámili světu, že nechtějí reformu, nechtějí víc svobody. A já jsem se nachomítl k téhle scéně, kdy jedna z obětí té noční střelby, toho nočního převratu takhle visela z obrněného transportéru. Když jsem ji vyfotil, tak ten voják, co byl uvnitř toho transportéru, po mně vystřelil. A dopadl jsem takto. To jsem já. A ta fotka vypadá mnohem hůř, než to ve skutečnosti bylo. Ten slepá patrona, lítali z toho takový malý kousky plechu a nic strašného se mně nestalo. To, proč o téhle historce mluvím, je to, že já jsem v tuhle noc zažil jednu z nejhalibučtějších historek ohledně svobody, kterou jsem kdy zažil. Totiž tady je vidíte ty dvě dámy, které se o mě starali, jezdili tanky, střílelo se, oni mě vzali k sobě domů a spolu se jejich manželem mě prostě obvázali, dali mi něco napít, abych vůbec nějak se dal dohromady, prostě mě zachránili. A v jednu chvíli ten pán vyšel někam ven a zjistil, říkal, hele, je to hodně zlý, hledají tě, lítá tady tajná policie, jezdí kolem obrněný transportér, hledají tě, oni asi vědí, že jsme tě schovali. Musíš prostě jít, jinak s náma bude zlé. A já jsem řekl, jo, tak já půjdu, protože já jsem měl šanci to nějak ukočírovat, oni ne. Jo? Jsme v 90. letech a tehdy jim hrozil gulák, zastřelení, cokoliv. A už jsem se tak sbíral a najednou nastal ten motiv, který byl naprosto neuvěřitelný. A to byla ta chvíle, kdy ten chlapík, jo, kdybychom byli v tom hollywoodském filmu, tak takhle na něj najížděla ta kamera. A on se v té jedné vteřině takhle v něm cosi zlomilo. A řekl, a ne, zůstaneš tu, nepůjdeš tam. Bylo neuvěřitelný, jedna z nejúžasnějších zážitků mýho života, kdy ten člověk vyhrál svůj boj se svým svědomím a řekl, ne, já tě tady nechám, nepustím tě mezi ty lotry. Takže tohle byl jeden z těch opravdu velkých hrdinů, který já dodnes vzývám, snažil jsem se je najít, nenašel jsem je, dodnes tam někde putují. Když postoupíme dál v těch romantických 90. letech, historka z jedné orientální země, poznáte někdo tohohle toho pána? Tušíte někdo? Usáma bin Ládin to není, ne? Je to Ahmad Shah Massoud. Je to jeden z nejúspěšnějších válečníků 20. století. Tenhle ten pán velel afgánským mudžahidům v boji proti Sovětskému svazu. A přinutil Sovětský svaz se z Afghánistánu stáhnout. Je zajímavý, že dnes je zapomenut. A také je zajímavý, že je to jeden z těch lidí, kteří stále jsou považováni vlastně za pozitivního
hrdinu. Mimochodem je to člověk, který přispěl k naší svobodě. Tenhle pán dílem způsobil to, že se zhroutil Sovětský svaz, že se zhroutil komunistický režim. Čili ty konexe toho, jak funguje svoboda a co kde, na co navazuje, jsou často velmi, velmi zajímavé. Pro mě osobně Afghánistán je jedna z nejpohádkovějších zemí vůbec. Já jsem tam zase zažil věc, kterou už se mi nepovedlo zažít nikde jinde. A to je pocit naprosto absolutní svobody mezi lidmi, kteří jsou opravdu svobodní. Jsem tady se vydal do hor v Afghánistánu a tam jsem měl možnost vidět to, o co mnozí z nás marně bojují čtením manažerských knížek a navštěvování kurzů jógy. A to sice schopnost lidí být šťastný jen kvůli tomu, že není důvod být nešťastný. Ty lidi prostě byli spokojení, veselí, zdraví, žili v přírodě. Teď si říkáte, hele, jo, to je takový, jak ten cizinec někam přijde na pár dní a pak je chytrý. Ne, opravdu ne. Opravdu ta Afghánistán té doby byl takový. Bylo možné najít lidi, kteří žili, možná tak, jak jsme žili někdy my před staletím a byli prostě šťastní, protože nebyl důvod být nešťastný. Fascinující, fascinující lekce. My se ještě do Afghánistánu na chvilku vrátíme, ale teď pojďme ještě kousek dál. V té době proběhlo mnoho různých konfliktů, některé byly krátké, jako třeba tenhle v Náhorním Karabachu, dnes už zapomenuté války mezi Arménií a Azerbajdžánem. Některé jsou taky zapomenuté, byť to je škoda, neměly by být zapomenuté. Tohle je třeba ta série strašných bosenských válek, je něco, co Evropa nezažila a doufejme, že už nikdy nezažije. Abychom se pořád nepotulovali jenom v těch východních výspách. Já jsem měl tu kliku, že jsem psal jednu ze svých diplomek o Severním Irsku a zažil jsem dobu, kdy ještě bylo možné, aby se lotři stali mírotvorci, což už dneska zní téměř neuvěřitelně. Lotři se nemají stávat mírotvorci, že jo? To už tak většinou nefunguje. Ale aniž bych vás zatěžoval nějakým tím, jak to tam tehdy fungovalo, tak tady jedna fotka, tenhle pán se jmenuje Jerry Adams, je to šéf dlouholetý Sinn Féin, to znamená politického křídla Irské republikánské armády, jedné z nejefektivnějších a nejneporazitelnějších teroristických organizací na světě. Zase když to zkrátím, tak tenhle ten pán dokázal porazit Británii. Tenhle pán má přímou nebo nepřímou odpovědnost za smrt stovky, možná tisíců lidí, a přesto dokázal neuvěřitelnou věc. Dokázal se stát mírotvorcem a dotáhnout tu válku do stavu, kdy v Severním Irsku opravdu zavládl mír. A teď si možná říkáte, hele, frajere, počkej, ale tak a je teda hodnej nebo zlej? Taková ta naše intuice, že je hodnej nebo zlej? A já jsem novinář, já jsem lstivý a proto vám neřeknu, jestli je hodný nebo zlý, protože to je, jednak si udělejte obrázek sami, ale druhá, k Severní Irsko mě naučilo velmi velkou lekci. A ta lekce je, že je chyba snažit se hledat middle ground, že často máme tu intuici říkat, tak ta pravda je někde uprostřed, že jo? Tak zlej, hodnej, pravda je uprostřed. Ne. Severní Irsko mě naučilo to, že je mnoho situací, kdy najednou zjistíte, že jsou paralelní světy, kdy každý z nich má pravdu, ale ty světy jsou naprosto nekompatibilní. Čili pokud si chcete odníst nějakou provokativní myšlenku z téhleté části mého povídání, tak to je to, že s tou pravdou a tím, kdo je to často velmi ošemetný. Každopádně IRA se stala jednou, možná poslední teroristickou organizací, která se dokázala vyhrát svoji válku a ještě se změnit v mírotvorce, což se už nikdy nikomu nepovedlo. Nepovedlo se to zejména Čečencům, což byla další významná válka 90. let. Tehdy jsme tyhle ty pány, to je tenhle pán se jmenuje Širvání Basájev, je to bratr obávaného Šamila Basájeva. Tehdy je svět považoval za zbojníky, za ty, kteří se snaží bránit ženy a děti před ruskými stěhačkami a ruskými tanky. A opravdu si tu pověst zbojníků zasloužili. Ale jak ostatně uvidíme, tak během několika let se oni stali prototypem toho, co je dalším silným motivem povídání o svobodě. A to je, že svoboda se dá snadno prohrát. Oni vyhráli válku, oni dokázali porazit ruskou armádu, vyhnat Rusy z Grozného, svět jim fandil. Ale pak prohráli mír. Nedokázali tu zemi nějak dát do pořádku. Změnili ji v pekelnou zónu, kde se unášelo, kradlo a vraždilo.
A tohle je jeden z dalších silných motivů, že svoboda sama o sobě nestačí a snadno se dá prohrát. Když se blížíme konci 90. let a dostáváme se přes hranice milénia, tak nám naskočí ještě jeden motiv. A to je motiv, že svobodě je třeba pomáhat. Tady třeba je britský voják v Prištině, v válce o Kosovo, a jeho zoufalý pohled trochu symbolizuje to, co zažíval a zažívá Západ dnes, když se snažil pomáhat mnohým zemím v to, aby našli svoji svobodu. Tady ten britský voják od britských parašutistů je právě strašně naštvaný, že poté, co obsadili Prištinu, tak se začalo rabovat a celá ta svoboda se jim zhroutila pod rukama. Tenhle ten motiv je nesmírně silný ve všem, co jsme zažívali v dalších letech. V Afghánistánu jsou naši spojenci. Tohle jsou ti, s kterými jsme bojovali. To jsou zajatí vojáci Talibanu. Všimáte si, jak zase jako lstivě, jako novinář vám nechávám na vás, ať si myslíte, co chcete. Já osobně jsem tohle velmi, velmi zažíval v Iráku, což byla zóna, kde málo kdo mi věří, to, co jsem zažil, když při pádu Bagdádu, kdy jsem opravdu viděl, jak ty Iráčané vítali americké tanky a říkali, to je skvělý, že jste tady, máme svobodu, všechno bude skvělý, do roka a do dne budeme jezdit v Mercedesech. Já to nechci zjednodušovat, protože jakýkoliv zjednodušení je vždycky nebezpečný. Já tady nechci se pouštět do složitých globálně politických úvah. Tady platí to, že ne vše je černé a či ne vše je bílé. Jenom když se budu držet příběhu těchto lidí na zemi, těch drobných hrdinů, o které nám tady dneska jde, tak třeba tady ti kluci v den, kdy skončila irácká válka, americký vojáci, kteří projeli přes půlku té země a opravdu byli přesvědčeni, stejně jako lidé mimochodem, kteří tam žili v té zemi, že to, že zlomí něco, co není svoboda, znamená, že přichází něco lepšího. A tohle bylo v roce 2003, kdy Irák získal svobodu a tohle bylo to, v co se to obrátilo v roce 2004 a to, co založilo vůbec celé to, o čem se tam, co se tam děje dnes, celý ten totální chaos. Byla to prohra svobody. Irák měl svobodu, zase zjednodušuju, prosím, neberte mě úplně doslova, ale měl šanci získat svobodu, ale nevzal tu šanci, neuchopil ji a prohrál ji. Prostě najednou ty potom roce ty Mercedesy nepřijeli, ten skvělý život nepřišel. No, tak oni se naštvali a začali říkat, hele, tak to se vám jako nelíbí, Američani, jste zlí. Zjednodušuju, jo, nechci zacházet do nějakých nuancí, ale opakuju, tenhle motiv, že svoboda se dá prohrát, je motiv, který je nesmírně silný a nesmírně zásadní a týká se mimochodem nás víc, než se nám může zdát. Pro mě osobně jedním z nejstrašnějších zážitků byl konflikt v Beslanu. My jsme se zmínili o čečenských bojovnících, o čečenských zbojnících, kteří tehdy ještě byli zbojníci, ale v roce 2004, kdy nastal teroristický útok v Beslanu, při kterém zahynulo 200 dětí a byla to prostě hrozná řeš a za kterým stáli právě Čečenci, tak to byl den, kdy Kavkaz definitivně prohrál a kdy z těch kdysi zbojníků toužících po svobodě se stali prach zprostí, vrdlořezové a teroristi. Jo? Srovnejme si to s tím, co se povedlo IRA. Oni vyhráli. Čečenci a spousta dalších jiných zbojníků totálně prohrál. Svoboda se dá prohrát. Pozor na to. Tohle je fotka, za kterou jsem tehdy dostal hlavní cenu v Czech Press Photo, to je ta významná novinářská česká cena. A přiznávám, že pro mě, byť ta fotka, co vám ukážu teď, už není zdaleka tak výmluvná, zdaleka tak dramatická, tak pro mě symbolizuje Beslan mnohem víc než cokoliv jiného. Je to fotka, kdy jsem se do toho Beslanu po roce vrátil. Tady má vidíte nějaké tři dámy. A víte, ono to zní někdy cynicky, ale novináři, aby přežili mentálně, tak se musí být schopni odříznout se od reality, musí být schopni vybudovat si bublinu mezi tím, co vidí a tím, co se děje. Takže nechci, abych zněl jako cynik, ale samozřejmě zážitek Beslanů těch hrozných dní byl strašný, ale nějak jsem to ukočíroval. Ale návrat do Beslanu byl v tom, že jsem našel znova tyhle dámy z té fotky, a šel jsem do toho domu, kde bydleli, tam jsem vešel a tady ta matka toho děcka, co zahynulo, ležela na posteli a nehýbala se. Prostě rok leží, občas vstane, něco se nají, ale ležela. To pro mě
Já nemám rád takové to nejdrastičtější, nejnezapomenutelnější, ale v tomhle případě to byl moment, na který se nedá zapomenout. Naprostá hrůza, naprostá bezvýchodnost, naprosté vše. Návrat do Beslanu. A tady jsme v roce 2005, to je před 10 lety, a tady to putování vlastně končí. Proč? Protože novinář se stejně musí jako historik chovat tak, že to vnímá s nějakým odstupem. Samozřejmě, že nám běží spousta fascinujících příběhů, ale my ještě nevíme, jak dopadnou. Běží nám příběh Barmy, běží nám příběh Kuby, která zažije velké dny a nevíme, jak dopadnou. Běží nám příběh Iránu, fascinující, neuvěřitelné země, která je taky na hraně stále a stále hledá sama sebe. Běží nám příběhy mnoha arabských zemí, které experimentovaly se svobodou a nedopadá to moc dobře. Tahle fotka je z Libie. A pochopitelně, což je na několik dalších přednášek, nám běží příběh Ukrajiny a Ruska, který do jisté míry rozhodne o tom, jak to vůbec v Evropě bude vypadat. A to si nechme, až se potkáme za 10 let, pak zase zpětně budeme moct zhodnotit to, co nás vlastně čeká. Ale já bych hrozně rád, abych skončil nějak pesimisticky. Ona tenhle ten talk vlastně nemá být pesimistický, ani není, protože těch příběhů pozitivních a nadějných, který já jsem zažil, bylo vždycky mnohem míň. A možná se teda ptáte, dobře, ale co nám teda vlastně chceš teda říct? Řekni nám taky něco pozitivního. To pozitivní je, když to zhrnu. My jsme říkali, že jsme v jednu fázi, jsme si říkali, svoboda je skvělá, zbytek přijde sám. Pak jsme zjistili, že ono to není tak úplně jednoduché, vlastně není špatné, aby nám někdo pomohl a ta svoboda úplně nestačí. A já jsem hrozně rád, a v tom je ten můj pozitivní přístup k věci, že víc a víc vidím kolem sebe to pochopení té klišoidní věty, že není svobody bez odpovědnosti. Že svoboda prostě nemůže fungovat, aniž my bychom se do toho pouštěli. Aniž my, vy a vy a vy jste každý den začali přemýšlet, ale nemůžu já tady přestat nadávat a něco trochu udělat. Nemůžu já přestat nadávat na ty politiky a začít já něco malého řešit. Já jsem tady skočil do ilustračního obrázku z čtvrti, kde bydlím v Praze, ta čtvrť se jmenuje Liboc. A tam pražský magistrát se rozhodl, že postaví nějakou stavbu. A přes ty naše tiché, klidné ulice bych na jejich okraji bych chtěl postavit novou křižovatku. A teď my jsme se tak se sousedy dívali na tu křižovatku a zjistili jsme, hele, ale tady vlastně začnou jezdit auta kolem nás. Tady ta nová křižovatka přivede spousta nových aut. To se někdy stane, kompromisy jsou nutné, ale proč to říkám, je to, že když jsme začali psát magistrátu, hele, podívejte se na to pořádně, zjistěte to, jestli tam není někde nějaká chyba, tak oni nám začali odepisovat. Ne, auta v tomto případě budou jezdit delší a pomalejší trasou, ne přes vás. A my jsme vždycky napsali, ne, auta většinou jezdí rychlejší a kratší trasou. Tak to je vždycky, tak jako bývá. A teď oni vždycky sebrali ten tým expertů a po třech měsících sepsali, ne, auta v tomto případě budou jezdit delší a pomalejší trasou. A nejdřív nás bylo třeba 5, pak nás bylo třeba 30 a pak nás jenom bylo několik set, kteří jsme říkali, ale to nejde takhle. A začali jsme dělat, psát politikům, bavit se s nimi, říkat jim, takhle to nejde přece. A v tom má být optimistický závěr toho, o čem já tady dneska mluvím. Že svoboda je fantastická věc, ale svoboda jako taková nestačí. To, co nám vždycky říkali ve škole, to, co nám říkali západní politici na začátku 90. let, a my jsme jim nevěřili nebo jsme jim nechápali, že není svobody bez odpovědnosti, je prostě věc, která je fakt velmi, velmi zásadní. A ta odpovědnost je na vás. Já tady úplně poslední obrázek, trošku vtip, abyste si nemysleli, že tady propaguju násilí, je ještě jeden obrázek z Bagdádu, z pádu Saddama Husajna, kdy jsme tak jako jezdili a najednou tam byl jako hodně naštvaný pán, ten byl tenhle, a říkal, všecko je v chaosu, ale já jsem se do toho pustil. Přijeli jsem bankovní lupiče, začali loupit banku, tak jsem vzal ten samopal, zahnal jsem ty bankovní lupiče a ty peníze jsem zachránil iráckému lidu. Jo, ano, neskoumejme. Jo, ne, pojďme neskoumat, zdali skutečně ty peníze zachránil iráckému lidu. Stejně tak nechci říct, že byste se měli opatřit
Samopal. Já vážně, jo, jenom prostě říkám, já kolem sebe vidím víc a víc lidí, kteří začínají chápat tuhle jednoduchou rovnici. Je čas začít přestat nadávat a je čas pochopit, že svoboda se musí vydobít tím, že my půjdeme ze sporu a něco začneme dělat. Jinými slovy, je to na vás. Díky.